Ahoj. Co budeme robit? Hodíme se na bazéně. Jo. Dej plac. Bač. Máme. Stop. Čekej na mě. Tak. Ona má plavky šatové, dívejte se. Jdeme už radši někam jinam? Ne, jdem si koupit mrzku. Ano, ale já nemám penízky. Já mám. Já ne. Tak já ti koupím, Dobře, tak čekám na tebe. Ahoj. A děkuji. Mňam. Jdeme už domů radši? Jo, děláme si doma pizzu. Ano, pojď, jdeme. A můžu u tebe spát? Ano. Dobré, jdem. Mňam pizzu, mňam. Mňam. Ano? Jdeme spinkat. Dobrou noc, děti. Dobrou.